Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Jdem se ty. A my prostě vyhrajeme landing, no ale midgame, to je největší mrtka. To skurvené nolik a mám podkopal svého teammate a čurák je ne... Uvolení se. Na! Jít. Ty matro, mám nula matro, nula, nula mám. No a já mám 200, ani ne. Spadlo to dolů někam. Nad tady tebou to je. A já už nemám taky matro! Dead. Nice. Kurvený zmrde. Čekaj, já se dívám, že někdo nejde. Pode mnou! Počkej, jdu k tobě. Ne, on kde je? Ted, počkej. Píče, to jsou tvoje? Jo. Tady je dole, 17. Píče, laser jak svině. Potřebuji broky, máš? On se boxne prostě, ten kokot. Viděl jsi to? Jo. Jak jsi letěl, týpeček? Já nemám žádný shieldy, kurva, on mě rozstřílí tou takovou pochcanou. Oh! Nice, Juki, díky! Díky! Díky, Juki, že jsi zabil prostě málem! Nech mě ten nudy, já nic nemám. Minus 105? Za 20 samozřejmě. Za 20 po druhý. Za 20 po třetí! Jo, už jdu, už jdu. Fugias Classic, BOOM! Tak nic, jsi medla. Fugias Classic po druhý. Však máš full hápka, ty karep. Už jdu nahoru, brácho. Tak nejdu. Nice, tapek si zaspletl kreativ, jak vidím. BAM! Vezmeš něco, vypínám to. Aaaa, já se zablokl! Fakka! Zábava, bračko. Kurva! On stál na místě, okay. Dělej, já se potím, jak se mě. Ale za zádama máme taky tejpky. Ty pičo. Zříš tu zek? Pičo, jen tu, na hit, na hit. Ale nezabij. Zabij tu žus. Lololololololol. Bacha záda. Tady jedno, pojď už tady ti to vypadá jako nulic, kurva. Já můžu skočit exploitem. Ježiš. Jo! Shakedown. On odletěl. Nech mě ty miníčka, prosím. Minus 105 jeden. Na vpravo. Tak jste jak jedna hula. Mám to, já crashpadu na ně, jo? Jo, dělej. Yellow, 50 bílý dostala. Dostal šitom, piča. Všech dám se, můžeš? K čemu? Však je tady pod náma, ty kokote. On crash, on pernul, no. Já jsem dal na to opět, kamo. Ne, kamo, já bych nešel fightit ke gangu. Kamo, a to je ten jeden, on je solo, on je. Ale bacha, tam ještě někdo je. Tam ještě někdo je. Gang, však od týka zabil toho hráče. Aha. Ráž! On šel dovnitř, ten kripo. Já ho nevidím, já se bojím, že... U mě. U mě, vole, bude tady běhat jak kripl. Bacha, jdou další, jo, by the way. Je v keři. Tam je zazí, kurva. U mě. Já vím, no, kde jsem to říkal, kurva. A bacha, jdou další, ale. Juki, já nic nemám, jo, já mám 500 matra. Ty jako zase všechno bereš, já. Nice, kamo. Počkej, je tam další. To vylejzroval tebe, nebo bota? Ne, bota. Počkej, tam byl loot vevnitř. Tam je loot tady, kamo, tady je loot, vem se to, no. A to ty takový dorostl. Tady byl dovnitř ještě. On je tady ještě tam. Jo, počkej, já si musím vzít ten loot nějaký kolo. Kamo, kde to je, pičo, až? Co dělá, pičo, dostal hlavu. Už jdu, aha, no, 40 dřeva. Aha, já nejsem v zóně.
Já jdu do zóny, tím barákem. Co dělá, v zóně? Co dělá? Nice, campy. No zabijím ho, on se doplazí a bude mít free. Počkej, čekaj, až se doplazí. On se bude plazit, jak jde. Jaký jsi brain dead. A jo, dobrý. Jsem brain dead. A to kamše nevidím, ale. Nikde já nemám matro, já mám náboje všechno, ale matro nemám. Nemáš 50 shield? Koho? 50 shield. Nemám. Na map. Vidíš, to byl úplně free raketomet. Já jsem nevěděl, že tady jsou. Pojďte, pojďte, dávám. A sprej, aha. 33, no. Počkej, kam, tady je strašně moc lidí. Pojď, počkej, to je free. Počkej. Elitní. Sprej ho. Znovu. Počkej. Vlevo. Rozstřelit to? 3, 2, 1, vlevo, teďka. Vlevo, ty koko, je jedno. Pojď. Chceš je pušnout, ne? Nebo chceš jít do zóny? Budeme tady. Jack, si rychlej. Tady paprička, praško. Já stavím box, takže postavím 40 věcí kolem sebe. A mám pes pod svojí ruky. Sere mě tak svině. Já zabiju. Nech to a počkej. A jo. Dobrý, nechávám. Aj. Já mám 800 náboj do AR-ka. Minus 15. Oba? Já mám 9 raket, sprejuj. Kamo, kudaci. Nevidím ho, kam vyletěl, pičo. Tady je dole, tady je loot, já jdu pro loot, okay. Tady je u mě týpek, u mě. Počkej, já beru loot, tady je loot. Pedlo, ten týpek. Jdu zpátky. Co tam je za loot, je tam ještě něco? Nic moc. Pojď se, já ti dám ty rakety. U mě 11 raket v boxu. Pojď. AR náboje máš? Jo, na. Ne, jako jestli ty chceš, já mám 1000. Tak na. Dej, vole. Máš launchpad, nebo pijdem papričkama asi, ne? Papričkama, no asi. Tak já ti dám, ty nemáš, že? Nemám. Počkej, není tady pet, ty jsi ho zničil? Pozor, týpek tam je. Pozor. Tam jsou. Počkej, tak to nějaké dytní. Nikde není. Oni jdou sem, tam musí být pet. Tady je pet, jo, tady je pet. No však jo, oni tam jdou, tak jdem rychle. Já jdu. A potom jdou. Letím. Tady je týpek. Pojď tady a pustíme tady tyhle týpky, potřebujeme, já nemám pro nic. Tam prostě jen z dřeva do piči. A to je první věc, no? A počkej. A ne, a to je na jeden hit. A to je na jeden hit, to. Tak. Minus věci. Oni pedu, jo? No. Tady, tak. Počkej, sprejuj to. A nic. Jak to je zájem? Počkej, aspoň jak to je zájem. Aha, je tady pek. Minus 115. Hej, tam je free na NVčku, možná free snipe na high. Na NVčku free snipe na high možná, jo, by the way. Spray, kamo, ty kokone! Tady to bude spirovat, tak to bude spirovat. Tady to. Jo. 2, 1, teď. Spray. Minus dead. Nice. Tady to spirovat, 3, 2, 1. Tady to spirovat, tady to spirovat. Ok, přebím. Můžu. Tak, tady to. Ok. Nice. Pozor. Co dělá, kurva? Kamu ten Big Pig potřeboval, ale docela kurva. Ona si vezme ten hol, on ho vzal. Počkej, letí. Kde letí ti tejpci, halo? Letí tejpci, Yuki, letí tejpci. Dobře. 33, kreklej ten vlevo. A tam nevidím do piči. Co to? Co? Viděl co? Jo. Ne! Máš rakety nebo ne? Jo, na. Ne, nemám. Jak půjdem do zóny? Chceš papričko? Jo, papričku, rychle, dělej. A jdeme, pojď. A utíkej. Tady je ten big, já se ho rychle dám. Nebo není už? Ne, už není. Bacha. Jo, já vím, no, a byl tam aj ten big. Pojď tady. Tady je něco mýtický, a co to je? Aha, není mýtický. Tady jsou rakety, vem je.
Můžem říct high možná, nemůžem? Já nevím. Já jsem dostal snipe, kamo. Kamo, na high je nula, as fuck. To můžem legit zjít jak nic. Ty pičo, to jak je rychlý. Na high už nikdo není, pojď nahoru. Pičo, to jak rychle jebe. Ty pičo, Alkan je hodně chytrej. Minus věci. Kamo, na hit, nosky na hit. Máš teda kipy nebo ne? Ty jsi vzal? Já nemám. Já nevím, jako jestli nemáš nabít nějaké. Connectnu? Pozor. Letí tady u mě. Jdu nahoru. Spadu. Dobrý, já jsem nám to connectnul. 33. Ty se spadl. On jde nahoru, čítek. No není. Stavej. Mám 200 metra, 200 metra, by the way. Pedle. Bacha, jak nám neskočí nahoru, jo? Já to získám, já mám papričku, když tak. 33, 60, krklej, bílý, aaaah! Fungas, backflip, tuturu. Nový emote. A taky práško Fungas, jo, taky. Oh! Mám jednu raketu, dám si raketu. Kamo, jo, v bocu! Ne, pičo, Yuki, ne! Taky jsem zabil jednoho. Nemo, tam byl shockwave, já jsem nestěl vzít. Jo, se vrací, já! Já jdu dolů, bráško. Ne, pojď nahoru, zůstaň nahoře. O, Yuka, má grappler! Co stalo? Dobrý, já mám crash pad ještě. No. O, tisíc nábojů. Poslední, ukáž mu to. Hoď mu ještě. Já nemám, hoď GG. Tak bude muset jít normálně, no, nevadí. GG! Co je? Díky, že jste se dívali na tohle video, dejte like, odběr, koment, použijte můj code shopu a zatím čau, mějte se.